Ahoj, děti! Dnes se pustíme do strany nadepsané o prázdný trojuhelník. Začneme prvním cvičením. Prosím, přečtěte mi zadání. Počkám. Děkuji. Slyšel jsem. Říkej a vytleskej. Vytleskej to znamená tleskáním, rozděl slova na slabiky. Dobře, tak si řekneme, co je tady za obrázek, co to je. Motýl. Výborně. Slovo motýl je zde napsáno. Rozdělíme ho pomocí tleskání na slabiky. Tak si připravte ruce a jdeme na to 3, čtyři motýl. Výborně. Zvládli jsme to společně, teďka vy tleskejte a rozdělujte a já budu dělat čárky. Takže tři, čtyři, mo, týl. A teď mi prosím přečtěte pouze to první tlesknutí, tu první slabiku. Mo, výborně. Tak jdeme na další obrázek, co tady je? Sova, slovo sova je zde, Fajn, rozdělíme pomocí tleskání všichni dohromady. So, va. Výborně. A teďka vy a já budu dělat čáry. Já budu rozdělovat. Tleskejte. So, va. A jenom první slabika. So. Fajn. Tady to je. V druhém sloupečku. Aha. Lodička. Bude delší. Lodička rozdělíme slovo lodička pomocí tleskání na slabiky. lo dič -ka. Výborně. Teďka vy, abych mohl udělat čárky, abych vás dobře slyšel, takže dělte teď. lo dič -ka. A první slabika. LO. Mhm. No a tady je Lopata, tak já už tleskat nebudu, jenom budu vás poslouchat. A jak to rozdělíte? Takže dělíte na slabiky 3, 4. Lo, pa, ta. Děkuji za nápovědu. A první slabika, lo. Tak, se kterými slabikami jsme se seznámili v prvním cvičení? Takže přečteme jenom první slabiky. Mo, So, lo a ještě jednou lo. Výborně, první cvičení za námi a půjdeme do druhého cvičení.